V pátek 30. listopadu zahájíme rozsvícením vánočního stromečku letošní adventní program na Klatovském náměstí. Během prosince máte možnost navštívit doprovodný kulturní program na Klatovském náměstí. V neděli 9. prosince od 13.30 hodin adventní koncert Kufru ve spolupráci se Základní uměleckou školou Josefa Kličky Klatovy. V neděli 16. prosince od 13.30 hodin zpříjemní vánoční atmosféru skupina Neřeš se svým adventním programem složeným z českých, moravských i slezských koled. V posledním předvánočním týdnu chystá Městské kulturní středisko Klatovy opět adventní zpívání s dětmi z klatovských mateřských a základních škol a souborů, a to ve čtvrtek 20. prosince v čase od 10 do 17 hodin. V pátek 21. prosince od 13.30 do 16 hodin připravujeme advent s Klatovskou základní uměleckou školou Josefa Kličky Klatovy. Letošní novinkou, která se nám představí právě v pátek 21. prosince, bude flašinet pana Jana Bondra s jeho vánočními koledami. Děti si budou moci dokonce pod dohledem sami vyzkoušet, jak funguje flašinet a jak vypadala oblíbená zábava našich babiček a dědečků. Flašinetáře můžete potkat na Klatovském náměstí po celé páteční dopoledne a v podvečer. Srdečně zveme nejen malé diváky na loutkové divadlo Nad Betlémem svítí hvězda, a to také v pátek 21. prosince od 16 hodin. A jako poslední páteční program dorazí na Klatovské náměstí Živý Betlém, připravený ve spolupráci s Křesťanským společenstvím Klatovy, a to od 17.30 hodin. Vyvrcholením letošních adventních trhů bude bezesporu představení pražské mobilní zvonohry, a to v sobotu 22. prosince. Zvonohra nám zahraje v každou celou hodinu v čase od 10 do 15 hodin. Už od 9 hodin dopoledne celý sobotní den zpříjemní svým adventním programem i hudební skupina Štreka a sobotní program zakončí klatovská hudební skupina Elias svým vystoupením od 15.30 hodin. Její repertoár je založen na interpretaci amerických spirituálů, gospelů a dalších písní ve vícehlasých úpravách. V čase vánočním se zaměřuje zároveň na méně známé koledy jiných národů. Od měsíce listopadu nabízí Městské kulturní středisko Klatovy dárkové poukazy na pořady v roce 2019. Více informací najdete na našich webových stránkách a v předprodeji kulturního domu.